Dámy a pánové, v dnešním videu se opět podíváme na 5 nejlepších příspěvků z webu Zaplay. Čau češeci, já vás vítám pri ďalšom pokračovaní Let's Play Ozri Minecraft. No a dneska, ako som slúbil v poslednom dieli, budeme stavať naše skladisko. Ale ešte predtým som hral do zakamerov a to vám chcem povedať, čo som tu robil. Ja sa prepnem a ja som to musel celé prerobiť. Možno to teraz takto nevyzerá, ale keď sa pozriete túto, tak tu vidíte schodíky. A tieto schodíky tu predtým neboli. A je to z toho dôvodu, keď vidíte... Ups, pardon. Bez komentáře. Moje jediná rada k tomuhle videu zní... Vážení diváci, běžte mu dát odběr, protože tenhle autor očividně ví, jak se má točit. Takže jako vždycky jdeme do práce prosím 20.1982. No to mám přímo docela vánoční, že vlastně v Papers ty 4 dny do Vánoc. No tak to je zajímavé docela. Možná se dočkáme nějakého toho speciálního dne, že by třeba byl nějaký hodně vánoční. OK, tyjo, už na to pospamo. Už si úplně na to pamatuju. Tyjo, docela mi chybá tady ta hra. Takže ministerstvo přitěžuje. Inspektore, ministerstvo informací rozšiřuje svůj program na zabavení pasu jako reakci na neutekující útoky. Zabavte všechny hrtuské pasci, bez výjimek. Tenhle člověk taky není špatný. A jo, taky bych doporučil, abyste mu dali odběr. U něj možná by to chtělo trošičku si poladit zvuk, ať ti mu líp rozumět a bude to úplně perfektní. No, a v dnešním vánočním speciáli jsme na vánoční mapě a zahráme si konkrétně vánoční drope a uvidíme, že jak nám to půjde a můžeme jít na to 3, 2, 1, go. Pojď, fuck you. U tohohle pána rozhodně víc nahlas zvuk, já to musel ve střížně upravit, abyste vůbec něco slyšeli. Ale taky by to chtělo delší videa, ono 3-minutový video ze skákání. Z to člověka moc nezaujme, ruku na srdce. Hele, ten vyhrad. Dost. Tam jsou to asi doky. Fakt taky vyhrát jsem už dlouho nemal. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Tu nás jsme kradli, přesně tu nás jsme kradli do arcade. Ty... šperky čtvrté kapitole. Ani to neucítíme. Jasně, ani to neucítíme. Jestli z telegramu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tady je zase problém zvuk, já špatně slyším hru a špatně slyším komentář. Opět jsem to ve střižně musel upravit, aby to vůbec bylo nějak slyšet v rámci tady tohohle videa. Prosím vás, zvuk je celkem zásadní věc, když už chcete točit komentovaný herní video. Když budou nějaký chyby v obraze, tak se přesto jde přenést, ale jakmile neslyším komentář, je to špatný. Na tohle je potřeba myslet. Takže čau lidi, já vás vítám na našem kanále Game Ace a dnes je poprvé na našem kanále zadem FIFA 17 a dnes si tady uděláme CBC upgrade zlatý, uděláme si dva a já už tady mám připravený hráče, tak a naskládáme to sem a potřebujeme tady kvalita hráče 16 zlatá, tým má souhra minimálně 50. Ok, tady není až tak moc problém úprava zvuku jako jeho záznam, protože očividně, myslím, že to všichni slyšíte, mikrofon nepobírá to, co autor tohohle videa říká. Já vím, že s mikrofonem je trošičku kříž a když chce člověk trošičku kvalitnější zvuk, tak musí zainvestovat, ale i s poměrně levným mikrofonem je možný si trošičku... jak bych to řekl, pohrát. Naprosto ideální stav je nahrávat si zvuk externě třeba do programu Audacity a pak to případně upravit, kdy se sem tam stane nějaká chybka, protože mikrofon. Jo, to berte jen jako takovou radu do herního života. A to je z mojí strany vše. Tady je zase seznam nejaktivnějších lidí na webu a uslyšíme se příští týden.